Hola, estamos aquí en el aeropuerto con unos amigos. Él es Pablo, Peter, Petra, ¿y tú? Tomás, ok. Ellos son de República Checa. Los conocí mientras no dormíamos y esperábamos en el aeropuerto. Y vamos a ver una conversación between. You're gonna speak with. Tak my se máme Pomlouvala. Nepomlouvala. Bavila se úplně normálně, ale říkala španělsky. Myslím si, že byste měli říct jednu zásadní věc, a to zdravíme Mexiko. Bienvenidos a Mexico. Takže počkej, jak řekni. Řekni česky, mluv, do toho máme povídat něco. Velice se bavíme, ale já nemůžu mluvit tak rychle. Znervózňujete. Ale počkej, vyslovovat introdukcion prostě. Musíš do toho mluvit a vymyslí si něco a vyznejí tu. Já nevím, kde to vymyslíš. Gracias. Jo. Muchas gracias. Bye bye. Adios. Adios, amigos.